díl, promiňte, Jirka to má stopnu, tak je to druhý díl, ale je to nám oba dvě, tak se nebojte. Hele, je tam dolá a ale večer musíme prozkoumat ty věci. Ty pundochu. Viděl jsi pták. Musíš se... Asi to říkám po druhé, ale Jirka si zasedl k ptákům, nevím jak. Tak já mám pobyt. No. Pozor teď, jo. Opatrně, na styčkách musíte soustředit. No tam je druhý, ale to je asi pojďte. Se bojím. Neboj, Paťo. Pojď prostě za Kubou a Kuba bude. Když tak Kuba chce počítat se mnou. Za mnou. Pojď, Kuba, neboj. A já to tak natáčím páču. Pustit, počkej. Stará bába, jo. Jde. Tady už jsem byl? Tady byl každý, ale... Ale to je štěpy. Kámo, vidíte, co se pěstujeme, když to co sem odnese. Ne, já nic stále. Ty balíky už tu byly. Jo. A počkej, to jste si zasadil. Ne, kámo, už ty byl, jakoby, ne, my jsme to měli jakoby první bunkr, co jsme si tady všechno udělali, a potom to zbourali někdo. A to je. Tu jsme vždycky s babíkem vole pálili. Ne. Já si trávu chci vyrovat. Co? No takže jsou ty naše ty klacky. Ty jsou taky a ty ty klacky. No, hrašky na to, tak. Kubo, ale pozor, jo. Tu, pozor, a nebo si toho bylo. Ten kousem, ne? No nic, chci si spát, nebo ještě teď sedí. Možná, Jo, já mám tu tvoji metinu vlastně. možná mohli jsme ještě někam, ještě jinak. Na ten důl víc, kámo. Okay? Co když okna jsou otevírací? No. Musíme si kouknout ještě na ten Tak jdem, bunkr, jo. Hoši, Kuba, pozor, jo. Bacha. Jo, bacha střep. Ne, nezahrabej to. Bacha, pak Pojďte za mnou. ty vole, bacha, ty jsou střepy, strašně, vole. Hej, nechci to, má další. Hej, Hoši, tak pojďte za mnou. kluci tam, nechcete, jo, tam ještě ten druhý, počkej, se koukám. No, kámo, u mě je další. Jo, tak ale, Kuba, neboj. Čum, Už jsem ho teď dal tam. jo. Hej, Páči, tak pojď, ale opatře. Kuba tam. No. Já si to vždycky odhrabu radši. Pojďte. Mám mi tady jít? Jo, můžeš, počkej. Dobrý, furt. Páči, pojď. Jo. Pojď. Hej, Kuba, pojď. Nebo počkej, stůj. Nebo počkej, stop. Půjdeme se večer. Já jdu, no. Jo, půjdem. Večer, kámo, chcete tam, kde jsou střepy. Hej, ale já mám, hele, mě to jakoby nevadí, protože já mám ty velký boty. No, tak jsou na mě. No, to chápu. Má hrozný boty. Možná na večer vezmu střepu. Tronsku dala. Zerám tak. Odtrhnu ti ty trny. Ale dám si tomu pozor. Okna vlastně, Páťa, No, Páča říkal, že v okna možná tam ještě půjdou. jsou odemčený. A tomu se zamyká jak to. Ale klíče tam už tam byly. Jo, ale můžete kouknout, jestli tam nejsou nějaký. Oni se tam někdy dávají, no. Někdy bývají schovaný ucha. No, tak my ho nemáme schovaný, Jo, víš. to jo, ale někteří si to schovávají. No, proč to nevezmete prostě tudy? Natáčím furt. Bacha, po schodech. Pozor, Kubo, jo, třeba tady to nevím. Co? Blbej. Paťa, pomalu. Flaška. Lán. Hej. Tady. No tady něco já. Tady dálky tady byly. Dárky. Se bojím na to šáhat. Já taky.
tohle šáhnu klidně. Dálky, no. Hej, tam to... Kondom? Ne. No. A ty dveře jsou nový. Jo, to jo. A za ní okna tady nemají. Oni mají zavřený ty okna. No. No jo, ale já vím, jak je odevstat. Počkej, něco. Taky nebudou, to taky nebudou. Oší, pozor, jo. Ty jsou z hřebíky. No já už jsem dva našel. Čum. No, otevřte ten lán a počkej, tam musíte lán. Kde? RHN. A druhý, tak byl lán. A to je taky nový, ale. Jo, kam to mají nejde. Tady někdo bydlí. Počkej. Halo? Kamo, jak ty tam? Trubky nějaké. Ne, to je prázdná. Počkej tam. Hej, to je co? Počkej. Tady. Tady musí to být, tady je hodně vody. Paťo? Netočte to. Já to netočím, dobrý. Ta pružina tam je. Ne, ale když se koukneš, Ty čo, toži? tam je něco, tam je nějaký nábytek. Jo? Chápu jako. Potřebuje nějaký tenký, ale silný Jo, tam je to. Gauč, citron. Jo? Gauč tam je pře. Jo. A já jsem ho proděral, jo. Jo, je to gauč. Já jsem ho proděral, jo. Je to gauč, je to vidět. Jsem prostě já, no. Já vím všechno. Tam tyhle díry můžeme najít všude. No, já jsem gauči, vole. To pes. To pes. Pozor. Běžte dál. Toč. Jako pacha, dělej. Já jsem jako normální člověk. Počkej, pod kamenama může být to. Ty piče, co jsem mluvil. Já. Ne, Kubo, no. Počkej. Hej, kuci. No. To je hodně divné. Podělavý. Tady. No. Je tam něco dál, já mám asi to dál. Nemám nic to zkoumávat. Hej, to hodím kámen do toho hola. Mám. Co? Tam? Fakt? Mám. Natáčej. Menší nějaký. Kuba, tvoje. Ty vole! Sorry lidi, to prostý slovo, ale já jsem ale měl No. Máš to tam? Super, vole. Ty to tam máš? A kámo, kdo tu chlastal? No pičo, vidíš, co mi vypadlo z bod? No, ale nemáš. Mám? Musím mám. Nemáš to, co mi No, tak dělej. To nic nedělá, vole. Kámo. Nic nedělá. Bacha, kuci, Tam ty. ledvinka, vole. Bacha, tady. Ledvinka. To piči, vole. Krása tříja, nádhera. Já vám. Vyrábíme jim střechu. OK. Ne, to je blbina, to byl se dostal. No, hej, musím... Paťo. Hej, kuci, ty kamony získáme ještě jednou. Jak můžeme házet, protože ta stěna je slabá. Hej, Kubo, toč. Nemůžu. Paťo, toč. Budeš točit?
Paťo, toč. Zdar lidi. Čau. Mám to hodit a zpíváme. A co? No, dáme. Teď zdrháme tam za to. Takže čujte na Jirku. Mám. Jo. A zdrháme nahoru. Dělej se za to. Zkus se otevřít sebe, ty vole. Ale tam jsou lidi. Kurva. Mají tu různě lidi baráky, no. Ale my ne. Ah. Mám točit? Mhm. Já zase budu točit. Chcete vidět, kdo je bunkr? Jo, jdeme. Druhýho jdeme. Když to toho náletí další. Dělej. Do druhýho, dělej první. Druhý. Ale v tom druhém jsem myslím, že i byl. Já nebyl. Že co? V tom druhém jsem asi byl. Je to tady tudy? Tady jsem ještě nebyl, ani jedna. No. Já to nevím, kde víc. A pozor, jo, tak to začne. To je ještě horší. No to není. Já. Novej byt, KSS. Hele. Tady jsem byl taky. Papír. Moda za módou KSS. Tu byl Venom někde, vole. Já jsem Jo, to je Venom. Kde? Já jako tady tomu říkám Venom. To chci rozbít. To je smůla. No, smůla dává smůlu. Kluci. Já si pamatuju, že tady byl záchod, vole, někde. Proč je hřebík? Že tady byl někde záchod. Počkej, já se půjdu domů, se vysrat. A protože vysrtu. Kámo, co hajte? Dáme hřebík, ha? Tady bylo něco postavení od 2021. Hodně tady bylo postavení. Jo, Tady byla střecha. Myslím. A tamhle byl záchod. jo, No tady byl. Tady to byl nejlepší domov. 2022. A já mám pušku, vole. To je to, když si Kuba hraje na malýho. Ale já jsem rád, že mám na... Ulita, vole. To? Máš? Všude tu jsou, vole, ty Střepy. palce. No. Střepy, jo. Jde? Asi si to uhál. Jde? Nebo... No. Uhlád to. Tu jsou střepy. Jdem nebo ještě ne? No, tu jsou střepy. Musíme jít. Jirko. Jo, vím to. Teď jsme mohli ještě vybojovat jeden bunkr náš. A můžeme A tam... jo. A už tady někdo nechodí. Který nikomu neřekneme. Jo. My tady mohli začít blát deky, udělat tady hezké místo. Jo. Tady by tady nejmoc jak to bylo jako tamhle. Ne, Kubo, no, tako. A je to pod sklem. Ale málo. Jo, ale jako kdyby to tam, nevím. Tady je to lepší. Kde je to lepší pro vás? Tamhle nebo tady? Tam taky. Protože my jsme tam dělali už rok a to, no, ale jsme si to... Už je tam na čapí. Ale jste jak tam asi nikdo není. Ale stejně. Hej, tu byla i plachta, to vím. Tak to je tamhle, vole. Plachta? Ty můžeme mít cestu do toho bunkru. Jo, teď mi může mít spojený bunkr. Počkej, Kubo, byla tam plachta. Jo, myslím, že tam byla, ale byla mokrá. Já jo. Myslím, že se z kamene, ale potom... Vezmeme párky. No, Vezmeme vidličku. Marshmallowny. Mini, uděláme ale malinké, jo, jinak. A takhle by se to opíkali, ne? kluci, Juka, Můžeme si počít zapilovač. Tady to. Radši bych to dělal tam. No, kámo, my jsme to tam už dělali. Oheň z baziony. A udělali jste ho? 3krát. Marshmallow. A jak jste ho zasili? Vodou. A to vezmeme, že... A nebo botou jsme to dělali. Jste do toho hodil botu?
Ne, prostě udupali. No, anebo vím jak. A jak jste to zapálili, vole? S kamenem, vole? Kama, s Pepem. Co? Já vím, ale jak bychom to mohli uložit. Všude tu je hlína. Na hlíně, ale to bude hořit dál, kámo. Hlína hoří. Já udusí. No, ale hoří taky. A tady tudy se dostali tam do toho. Jo. Tady je taky cesta. Hej, kluci, já jsem asi zapouž... Nebo je? Jo, je. Hej, kluci, mám vypnout natáčení. Jo, kluci, zdalek.